druhého dílu Brawl Stars. Znovu tady hraju Brawl Stars. Takže jdeme na to. Asi vzít M100, jako za tu moc neumím, ale jako jednou skill, takže bych to jako s ním mohl zkusit. Jdeme na to, dvou petardů mě narvala. Dobrý. Tak tady to máme. Ach jo. Tak teďka to asi zkusím se stůlem. Tady už vidíte, tady mám novýho Leona, Mortise a tady nemáme žádný resort, tady taky ne. Taky ne, to je jedno. Tady je stůl. Tady máme stůlíčka. Můžeme jít znovu na to. To tady a jdeme na to. Solo showdowna. Jdeme se stůlem a dobře. Už to bude. Tady. Ne. A je to tam. To byla easy výhra. Seštělám jako je to docela jde. Takže jdeme na to. Jdeme na druhou hru a budeme doufat. Jdeme na to. Neviděl jsem nikdy, že by Sandy měl tak málo životů. To bude asi tím, že
Ah. Ah. Co to bylo? Ne, to tam. Je to tam, víte, šadej. Proč to mám z tomu vlastně jako brawlerovi docela umím? Teďka tam na ženu. Ať si tam počká, než tam bude... Tak, on se bude zabít, jo, dobrý. Já jsem chtěla jako budit, aby ho tam stlačil ten plyn, nebo že jo, jako bych se ho tam vzal, jako bych ho tam zabil, jako takže tohle to dáváme exit, protože ano, tady dva ty start drop a jako nepadlo mi úplně jakože žádný zase nějaký výborný. To už mám hodně. To se mi bude hodit. Tady je legendary a tady je bonus. Wow. To už je jenom tak málo docela. 60 takže tady, dobrý. Tady někde něco dobrýho? Haste. Haste. Tady to mám a jdeme na to. Takže takhle. Engines mastu a jdeme na haste. Víte, za mapu neznám ji absolutně, ale to nevadí. To je za mapu. Au. To bohý, víte o tom to bohý. To vadou. Nevím, jak se hraje, ale to asi jako... Jo, tak je to samozřejmě prohraný. Vůbec nevím, jak se ta mapa hraje, takže jako... A zkusím ještě jednou, Ještě jednou zkusím. Tady vidíte, to se mi našetlo. Tady vlevo. A dejte samozřejmě také like. A jak jsem teďka dal já. Takhle se to dělá. A jdeme na to. Tak to už vidno, to už mi je úplně jasný. Že je to dává smysl, tady to vidíte samozřejmě. Normálně. Ohoho! Tak, ty tam šli druhou stranou, dobře. No ale jenže nedostáváme solidní bomby, no. Tak to se prohraný, podívejte se na to naše. Ne! Tak co tam dělali? What the fuck? Ještě jednou to dám. Ještě jednou naposledy. To dám. Jdeme... Mělo by mi to asi stačit na haste, takže jako je to dobrý. A pokud teďka vyhrajete, tak myslím, že mělo stačit na haste. Takže můžeme... tak to začínám hodně umrtat, no. Tak jsem se trošku nepovedlo, jo. Tady se chci tomu hodně brzo. Dobrý, to bylo easy, to jsem prostě jen tak prošel. Takže...
No, tak to, no tohle, ne. To jdu hlídat. Ne, ona je moc dobrá, ta Saborka. No, my už máme jenom tak málo hodně. Podívej se, jak se to dělá. Tak tady nemáme jedinou šanci, tady to hlídat nějaká mega dobrá borka. No vidíte, prostě jako tam mi dá pár ran a jsem kůk, bro. No tak tohle to ještě jednou teda dávám. Tady to teda dávám ještě jednou a... Nedávám. OK, dobrý. A můžeme jít na to. Plus 710, dobře. Výsledky. Když si tady vezmu. Sbírám na baby. Jo, pokud si mi ptáte, WTF, že ty nemáš, tak jako jo, nemám ji. Jsem opravdu špatnej. Prostě nevím, o tom se ani nebudeme bavit, no, že nemám baby. I když jako na ní mám, takže. Ještě tady si vezmeme. Co bychom si tady ještě mohli vzít? Tak, to už vidím, že je to všechno takhle zablokovaný, to ne. Tady vidíte, že toho hodně mám hotovýho, ale to je zamknutý. Takže to nevidím na nic. Tady to si teďka jako nebudu dělat, tak asi to vidím na solo shutdown. A vezmeme si, no to by asi byla pro dnešní video poslední jako ta hra, takže ale pro vás tady jen trochu vás. A jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme solo shutdown a pokud byste chtěli i třetí část Brawl Stars, tak tady hoďte like a odběr a nějak to okomentujte. Možná bych mohl začít dělat jiný, jiný hry, co na to říkáte. Nevím, co bych mohl začít dělat, tak třeba, napište do komentářů, co byste chtěli sledovat, co bych měl natáčet. Napište to do komentářů, budu rád za každý komentář, co napíšete, takže určitě napište do komentářů, co byste chtěli a já to příště natočím. Okay. Tak poslední hra neskončila úplně nejlíp. Mějte se hezky a nashledanou.